Lukáš Vejvra porazil v prvním kole kvalifikace Němce Leonarda Sauera 6-1, 6-2. Lukáši, tak jaký to byl zápas? Tak já bych řekl, že jsem si to pohlídal, asi hlídal jsem si to celý zápas. Jako nebylo to asi tak, že všechno zkazil, ale docela jsme výměny hráli, měl docela dobrý backend, ale většinou nehrál jsem bez špatně a většinou ty míče jsem si uhrával. No. Překvapil vás něčím soupeř? Jo, docela chodil do druhého servisu, jako do returnu hodně a občas mi to zabil, ale jakoby byl docela i bovný, tak nějak tak. Minulý týden jste byl na Future v Pěšťanech, los tam na vás nebylo moc toho výbavy, protože jste v kvalifikaci chytil Petra Michněva, no. Který tam v kvalifikaci vlastně neměl vůbec být, tak není to škoda? Tak jasně, to je škoda, no, tak v tomhle to je to přísný, že vlastně se tam nepřihlásí nikdo z hlavní a dostane kartu, tak to, tak vlastně tu kvaldu hraje, ale tak to se dá dělat, no. Jako u ostatních hráčů se ptám, máte zkušenosti s turnajema v zahraničí Slovensko, Rakousko, Německo, tak liší se tam nějak to pořádání, to organizování těch turnajů? Tak dá se říct, že vlastně se to všechno stejný, no, ty Future, asi, já jsem zvyklý ještě z junioru, ale je to dost podobný, není tam v Rakousku vlastně, tam byla ještě nějaká players party, to což tady moc nebývá, ale jakoby jinak je to stejný, no. A kterou zemi jste si zatím nejvíc oblíbil? Nevím, no, tak když budu, tak asi to Německo, no, tam se hraje docela dobře, jsou tam ty turné jako hezký ty kluby. I v Rakousku bylo to hezký, tak jako nemám úplně favorita, ale tak všechny jsou hezký, no. Jaké tady máte ambice na turnej? Tak ambice jsou nejvyšší, no, samozřejmě uvidím zápas od zápasu, určitě bych chtěl projít kvaldou a pak se uvidí. Dobře, děkuju. Jo, díky.